Dodělám to pak. Co? Zase mě tu necháš s našima? Moc nám to s rodičema zatím nevychází, co? Na to nemyslím. Taky se můžeme vrátit. To se teda nemůžeme. Hokejistům rozhodně nic vytýkat, bojují o každou pítledu, podívejte se. Je to tvrdé utkání a soupeř potřeba sportovně uznat vynikající. Makarov umí kličku doleva, doprava, skvělé křídlo. Teď ovšem naši zabojovali, ubírá mu vypíchl kotouč. Já už budu muset jet. Tak to se nepovedlo. Za 6 minut je konec. Já se divím, že tě to nezajímá. Petisová. No! Vybojoval no. Kotouč hrdina. No, no! Tak gol! To byl gol! Paráda! Hokej jsme třída! Co říkáš? Nic. Vy jste se pohádali? Tomáš je nervózní přednoční. Mají nějaké zkoušky a štve ho to, že tam musí. Co si to vymýšlí? Jaký zkoušky? Já tomu nerozumím. Na noční se chodí ve 3/4. Trochu jsem se zdržel. Hospodě, kdybych tě dneska nepotřeboval, tak bych si šel do střediska dejknout do balonku a letěl domů se Zetkou. Jsem ti teda hrozně zavázaný. Od kdy pak si my dva tykáme, mladej? Právě. Vy snad máte na tykání patent? Dneska jsem si přitáhl speciální šrajtofly. To, aby si zdal vyplatit zálohu v 10 korunách, ne? Ne, nechal jsem si připsat 500 navíc a zítra ráno si koupím fáro. Novou Škodovku, jako má tady kolega. Ty to se dá vážně vydělat tím šermem na auťák? To těžko. Klukovi stačí, aby se dobře oženil. Půjdete pro svačinu. Děláme te 20 deka vlašáku, 3 housky a kafe. To kafe jsem lít. Já mám svačinu z domova a kafe jsem si taky vypil doma. Napiš si, co jsem ti řekl, běž za ostatními a jdi do kantýny, ať ti ji nezavřou. Tak tohle, chlapečku, ne. Tady nejseš dukle mezi frajírkama, ale mezi dělníkama. No jo, ty máš maturitu a my jsme blbci. Tak si ten svůj glejt můžeš klidně zarámovat a pověz si ho na hajzlo. To můžeš udělat ty, jestli se vůbec na nějakou maturitu zmůžeš. Ráno půjdeš k šéfovi. Tohle ti přijde draho. Dík, šéfe. Vedoucí provozu má poradu, tak to vyřídíme spolu, sami a tady. Podepište si přestupní lístek, třeba se vás na osobním oddělení postarají líp. Jo, ještě závod. Ale já jsem chtěl 1000. To znám. Napíšu 1000 a pak budu doplácet ze svého na něčí Zetky. Máte štěstí, mladý muži. To snad není pravda. Ale počkej. Ještě nějaký tuzéry. 10. Ty tuzéry. 17 víc nemám. Stačí 15. Tak mi je vrát. A? Do měsíce vrátím. Dobrý. Pane Prouza, prosím vás. Jo, hned to bude, doktore. Pospícháte? Pospíchám, nerad bych tu strávil celý odpoledne, nemám čas. Aha. Tak přijďte zítra. Co říkáte, to budu volnější. To ne, to já radši počkám. Tak dobře.
Tyhle, ty teoretici mě taky už lezou krkem uvní. Mluvíš s ním jak s Povlem, ale na tu zera je dobrý, víš? Ha, ty bys mě rozesmál. No promiň, no. Já myslel, že my dva to vždycky budeme hrát férově. Je to sportováno, blbče. Koukej si to laskavě uvědomit a nemoralizuj. Asi jsem vůl. Já to neřek, vašnosto. To bych si nikdy nedovolil. Ahoj. Kde jsi byl tak dlouho? Můžu? Měl jsem ještě poradu u šéfa provozu. Hele, bral jsem zálohu. Ježiš, to zas bude den. Lidi přijdou nakupovat. Hele, řeknu si šéfce o volno a ty máš do neděle padla, tak bychom mohli zajet k našim, ne? Můžu jim poslat telegram. Jo. A teď koupíme oblek a pár košil. Hm? Ale já jsem bral jenom 2000. Ty si schovej na příště. Teď na noc? Do tmy jsme tam. Si vzpomene a ty se zblázníš. Maminka má pravdu, budeš unavený. Nejsi zvyklý na noční směny. Já nejsem zvyklý na jiný věci. Jenom prosím tě, nebuď nervózní. Sebeovládání tě zřejmě v Dukle moc nenaučili. No ale tam to taky nebylo potřeba. Protože ve sportu existuje aspoň trochu spravedlnosti, ne jako tady. No tak, Tomáš. Ale teď je to pravda. Ve fabrice si na mě dovolí kde kdo řvát. Dělám poskoka chlápkovi, který mistruje jenom proto, že si to za 30 let prostě vyseděl. Tak to jsem se teda v Dukle nenaučil. Hmm. Měl jsi dodělat vysokou školu. Tomáši, můžeme jet. Ahoj. Naschledanou. Nemůže počítat s tím, že jeho záležitosti budu pořád vyřizovat já. Pořád. Jsi v životě pro něj nic neudělal. Pro jiný to jo, to vždycky. Musí se z toho dostat sám. A jestli na to nemá, tak je mu moje pomoc. Stejně k ničemu. Tak to aspoň zkus, jestli na to má.